Jo, řeknu vám točit něco ne obstruhově a tak, skoro nevím ani, jak se to dělá. Zkusíme to, ale... Zdar, tady Staroida, vítám u pondělního videa, trošku netradičního. Dneska mám dovolenou, protože jsme byli s rodinkou na kontrole kyčlí. Protože vlastně nepoužíváme kočárek, ale nosíme v šátku nebo v nosítku, tak samozřejmě kyčle jsou úplně perfektní, protože na to je super. Takže jsem si vzal volno, abych to mohl jako pošefovat. No ale zároveň jsem tím přišel od cestu do práce, že jo, takže jsem teď vyjel na nákup a tady jsem někde zaparkoval na nějakým takovým jakoby místě zajímavějším ve stínu, abych to mohl stříhnout. No to je jedno. Je pondělí, to znamená, že včera samozřejmě přišel mi respekt. Něco jsem počet a něco mě to inspirovalo, ne všechno je teda z toho. Takže to budou politický témata tři. Já jsem si říkal, jakoby co točit, jestli jako který z nich, až jsem si řekl, že mám všechny tři. Takže to zkusím vzít nějak rychle, stručně, spíš svoje názory, protože to, co se děje, si přečtete v médiích, já nejsem samozřejmě nějaký novinář. A takhle si to projdeme a zkusím to nějak rychle, aby to odsejpalo. Občas tady projede auto, protože je fakt vedro, takže mám otevřený okno. Ale to určitě přežijete. Tak jdem na to. Tak. Říkal jsem si, jestli si Babiš nechat nakonec na začátek, protože třeba to bude nejzajímavější, no to je jedno. Takže Babiš a teďka ten jeho další jakoby průšvih a kompro s tou FAU firmou. To, co se stalo, to asi víte, jo, že prostě jsou, že firma Farealu Agrofertu, která prostě jí finanční správa jí prostě dala do exekuce a tak, kvůli nějakým problémům, tak soudy uznali, že to bylo prostě nezákonný a že to takhle být nemělo. A ta firma si stěžovala, že prostě to zařídil vlastně Babiš, protože prostě to bylo Farealu toho agro... co to bylo za podnik, nevím. Ale prostě, že to bylo tam jejich Farealu a prostě Babiš ten areál chtěl, ten jejich. A takže zařídil, aby takhle skončili, aby se k tomu dostali, protože už to chtěli od nich odkoupit. A to samozřejmě teda všichni víte, ale mě na tom zaujala jedna věc, jo, protože dobrý bylo, objevilo se to prostě, já jsem to četl na aktuálně.cz, že se objevil ten článek a hnedka druhý den prostě vyšla ta nahrávka, kde on jako teda o tom mluví. A jakoby jedna věc je, že to fakt je zazdávání nějakým průserem, kdo ví, jak to bylo a ta nahrávka, jaká je pravdivá nebo ne. Ale prostě právě to, jak se to objevilo to kompro na to, na Babiše, a jak to jakoby bude dál, jo, ono to teďka vypadá, s tím, že jak budou ty volby, tak prostě jakoby týden po týden, no týden ne, ale prostě, že už mají úplně jak nějaký jakoby roadmapu toho, co všechno na Babiše postupně vytáhnout, až k těm volbám, aby ho prostě úplně asi nějakým způsobem odrovnali, protože on bohužel je tak kontroverzní, že asi se dá na něj vytáhnout dost věcí. Jo. Hodně v tom figuruje ta skupina Šuman, což se pořádně furt neví, jako kde ty nahrávky vznikají, kde oni k tomu přišli a tak, jo, že kdo ví, jestli to ví nějak policie a bezpečnostní služby. Psal o tom Fendrich vlastně aktuálně, že jsou jenom zkazky od investigativních novinářů, že zatím stojí nějaký bývalý policista, který byl, je napojený na Beneše z Čezu, na Rittigana, na Divovou a tak. Takže prostě, že by to byla jakoby tahle ta klika, ale ono tam jde pak spíš asi o prachy, nebo já nevím co, jo, o nějaký zákulisní ty. No a co k tomu prostě jakoby chci říct, já samozřejmě Babiše nemám rád, jo. To už jsem říkal víckrát, ale prostě tady v tuhle chvíli, ne, že bych stál na jeho straně, ale prostě tenhle způsob, jakoby toho, jak to takhle vlejzá ven, jak to vypadá fakt strašně účelově, tak mě to, jakoby mě to nějakým způsobem vadí, jo, proč tyhle ty věci se neřeší na úrovni teda nějakýho prostě stíhání klasického trestního a policie a soudy a tak. Proč to musí líst takhle jakoby podvratně, že potom pak píšou novináři a vypadá to všechno na objednávku. To prostě podle mě to nemůže pomoct ničemu, protože stejně ty, co mu věřej, tak mu budou věřit dál a ještě víc se to v tom utvrdí. A celý je to jakoby divný, jo. Takže já bych byl skoro radši, kdyby na něj tyhle věci nevylejzaly. A kdyby... Stačí teď prostě to Čapí hnízdo, ať ho teda vydaj, ať je nějakým způsobem obžalovaný a to bude stačit. Ale tím, když se budou koupit další nějaký věci takhle na něj, tak to prostě akorát bude kontraproduktivní a ničemu to zřejmě nepomůže, no. A ještě mi napadla jedna věc, říkám si, jestli zatím všim nakonec fakt nestojí ten Chovanec. Protože jak si udělali triumvirát, že jo, v ČSSD a on byl tak jako
odstrčený nebo prostě se umístil do té pozice z právě té strany a tak zmizel z té mediální sféry, tak trošku. Tak jestli naopak, jakoby si neuvolnil ruce, aby mohl organizovat prostě tuhle tu věc, no, ale to je kravina, to fakt spekuluju, to neberte vážně. Takže tak, nelíbí se mi to, že to takhle funguje, ale jako, já nevím, co s tím, no. A radši přejdem na dalšího, jakoby, takovouhle personu, což je Trump. A to už je z toho Respektu, a tam byl o tom velký článek. A mě to navazuje na ty diskuze, co jsem trošku, tam něco u Hodíka se řešilo, a točil jsem na tu Obamacare. A teď se právě stalo to, že Trump měl nějaký projev k Afghánistánu. A pro spoustu lidí a pro komentátory a pro talibánce taky určitě byl strašně překvapivý ten projev. Protože byl vlastně velmi klidnej, úplně ne, jako by ho točil Trump, nebo říkal, ale úplně klidnej. A hlavně, jakoby když tam naznačoval tu taktiku, jak budou v Afghánistánu postupovat, tak vlastně bude se dít dál to, co se dělo za Obamy, že to jakoby navazuje. Jediná snad změna, že jakoby k lepšímu, že Obama nastavil, nebo jakoby bylo tam nastavený jako datum, kdyby ty Američani měli odejít. A teď by to mělo být tak, že to datum jako nebude určený, protože když je určený to datum, tak ten Talibán je to samozřejmě vítá, protože přesně ví, kdy ty Američani zmizí a pak to tam můžou rozjet, že? Takhle když to datum nebude určený, tak oni aspoň si nemůžou plánovat, i když oni si tam počkají, protože tam prostě žijou, že? Takže jakoby tam je jedno, jak dlouho tam ty Američani budou, stejně tam nevyhrajou nikdy. Já. Takže takovýhle překvapivý projev, přitom před volbama a tak, Trump prostě tweetoval a prostě hlásil, že prostě se musíme stáhnout z Afghánistánu, protože tam plýtváme zdroje a naše lidi a America first a prostě, že to je zbytečná ta mise a že to Obama udělá samozřejmě všechno blbě, stejně jako Obamacare a tak. No ale nakonec takhle jakoby otočil, že jo. A jsou z toho všichni vlastně na větvi. Tam se totiž... Kde pán? Tam se totiž ukázalo to, co pak shrnul i ty komentáře, že existují dvě věci, jo? Že existuje Trump a ten Trumpismus, ta jeho jakoby Trump politika, kterou on prosazoval. Protože jakoby, mám to tam, jo, nemám, dobrý, takže to můžu říct teď. Trump je prostě, on, jakoby se ukazovalo, že fakt Trump je to, co byl vždycky, že to je jenom takový jakoby nějaký egomaniak prostě, emočně nestálej, který jenom potřebuje na sebe strhávat pozornost a budovat si jakoby ten svůj brand, tak jak to dělal vždycky. A že jakoby chce být prezident jen proto, aby byl prezident, aby prostě to mělo jakoby jmenovku nějakou. A to vlastně mu stačí. A tu politiku reálnou, jakoby za něj dělají nějaký další lidi. Jo, velmi výraznou figurou byl ten Stephen Bannon, který teďka byl od něj odejít, který stál za většinou té jeho agendy, jo, ať už ta mexická zeď, zrušení té nafty, té dohody, zákaz vstupu muslimů, to prostě byla všechno jeho agenda. Toho Bannona, když tak, já jsem si taky musel vygooglit, abych o něm trochu věděl víc, protože nevím, jak moc o něm psal, tak to se když tak mrkněte. A s tím, jak on odešel, tak prostě a postupně odešlo víc těch jeho lidí, tak tam vlastně zůstávají a mají vliv jiný lidi, kterým se tak jakoby vtipně říká Výbor na záchranu Ameriky. Prej, teda já nevím, jak by to bylo v angličtině. A prostě nějaká skupina lidí, kteří prostě začínají tu politiku realizovat a nějak jakoby tomu Trumpovi vlastně radit a jakoby ho řídit, jo. K nějakému ještě východisku až konspiračnímu se ještě dostanu, to se nebojte. Ten výbor, to jsou nějaký tři generálové, takový větší, který drží tu agendu toho jakoby toho amerického policajta ve světě, jo? To, co se dělo už od Bushe a Obamy a už od Trumana vlastně. Takže ty ctějí jakoby tuhle linku a snaží se jí držet, protože jakoby nic lepšího asi neumějí. Minister obrany tam je zařazený. Pak tam do téhle skupiny zařazují i tu jeho dceru Ivanku a toho Jareda Kushnera. Jakoby to je snad jí manžel, že? Který vlastně taky jakoby přitlačují jakoby tu ostrou rétoriku Trumpovu. A pak třeba, co se týče ekonomiky, tak tam je nějaký z té banky Sachs něco, nějaký Gary Cohn, takže žít určitě nějaký.
Jo, takže já se strašně směju, protože někde nějaký zase konspirátor mě tam napsal někde v komentáři, to vlastně nenajdu ani, že vlastně jak dopadne, jestli to byl Masumoto nebo někde jiné, nevím, to nechci říkat. Jak dopadne Trump, jo, že buď prostě se ho nějakým způsobem uklidněj, nebo ho bude zabitej, anebo prostě něco, jo. Takže teďka jakoby se jede ten scénář, kdy se takhle ten Trump jakoby přidusí, přiškrtí a najede se na takovou linii prostě, která jakoby má být, aby byla správná. A jako nějaký výbor na záchranu Ameriky a že tam ještě si je napojený nějaký samozřejmě Gary Cohn prostě z těch bankovních rodin a tak to prostě vede úplně k New World Order a k Illuminátům, že? To přesně jakoby ještě nějaký vlivný kongresmani republikánský a tak tam jsou, tak to jsou přesně určitě ty, který jsou jenom loutky těch někde v pozadí a tak, no. Takže vlastně celý zvolení Trumpa, tak já nevím, ať už si ty konspirátoři dají trošku jakoby, ať si to srovnají, jo, jakoby ty svý teorie, protože se samozřejmě tvrdilo, že Hillary Clintonová měla být jakoby loutkou těchto iluminátů, ale není. Teď tam je nejenom Trump a ten nejenom vypadá, že je mnohem lepší loutkou, než by kdy byla Clintonová, která by zřejmě byla do sebe vědomá. Ale jenom tady máme Trumpa, který jenom rád jezdí na meetingy a prostě je v těch reflektorech. A politiku ráno přenechává právě těmhle těm lidem, takže nakonec vlastně Trump je na tomhle lepší. Tak jako by koho tam chtěli, nebo je to jedno, no, to je jedno. Tam právě bylo i dobře to ještě rozebírali trochu v tom článku, tak to jenom zmíním, že vlastně potom, co on měl ten pondělní projev, tak pak zasil někde na nějaký do Arizony, na nějaký meeting s lidma a tam prostě to byl zase klasický starý Trump, který prostě nadával na novináře a na zase nějaký další lidi a prostě byl zase takový ostrej. A až to zase jakoby se toho ty lidi zase zajkli, že se zase vrátil, ale on to prostě dělá na těch meetingách a pak ta realpolitika, ta prostě funguje jinak, no. Ale furt seruje jakoby pochybnosti, nebo to komentují i ty lidi z toho okolí, jestli on je vůbec způsobili na to, aby byl prezident a hlavně, aby držel ty jaderní kódy. Tam byl dobrý zajímavý vhled, když Nixon vlastně, když ukončil, že ho po té Watergate, tak taky začal hodně rozpít a byl v nějakých depresích, tak úplně se báli toho, že on fakt má jakoby ty jaderní kódy a může prostě vyvolat nějakou jadernou válku, že to i někde prohlásil. Asi z tipu, že on může prostě za 20 minut vyvraždit miliony lidí, že? Že potom, když už skoro končil, tak už tam kolem toho se dělali nějaké neformální opatření a tak. Takže se bojí, jestli náhodou Trump by neskončil taky takhle, no. Ale abych to shrnul, jo, že kdo je vlastně jakoby ten Trump, no, že tohle se taky, to byla jedna z těch scénářů, co se předvídal, jo, že on se jakoby sklidní a bude za něj někdo jakoby takhle fungovat. Jo, ale ono to nakonec tak dopadlo, ale vlastně teď se tomu ani, ono to vypadá strašně přirozeně, že to vlastně takhle je, protože ten Trump fakt je jenom takovýhle egomaniak, který tu jakoby být prezidentem ani neví, jak dělat. To mě úplně připomnělo South Park, jak tam měl přesně tu parodii, že pan Garrison prostě byl jakoby ten Trump a že kandidoval. A přesně tam mluvil o tom, že on nechce být vlastně prezident, jo, on nechtěl, aby ho zvolili, protože vůbec nevěděl, jak by byl prezident. Jo. Takže tak, no. Takže to jenom k tomu, jak je Trump strašně úspěšný a jak je strašně dobrý a přitom to je jenom fakt takovýhle, jenom takováhle jako loutka, nebo je to takovýhle ksicht prostě. A nakonec jsou celý dopadne dobře, protože za ním stojí prostě ty lidi, kteří tomu rozumějí a nebo řídí ten světový řád. Tak, čas máme dobrý, tak přejdeme na třetí věc. A to je Macron. Zase jsem se na to vzpomněl skrz prostě Hodíka, protože ten taky se někde vyjádřil, že prostě Macron je úplně nejhorší, jakoby horší než Merklová asi, protože to je strašný eurofederalista, že jo, a hlavně pro Evropu a s tím jakoby hráli ty volby. A jak to je prostě úplně zkáza, že zas o to víc bude ty Evropské unie a že už bychom měli z ní radši vypadnout. Ale já už jsem to tam tehdy říkal a to celý proběhlo, že naopak on působí jakoby silně, strašně pragmaticky a jakoby šikovně, ale působí. Jako já vím hovno zase jenom z médií, co si někde než ho napíše a vůbec tý francouzským reálním moc nerozumím, takže jako brát to s rezervou. Ale jaký mám z toho dojem, jo? Bo takhle si myslím, že by to mělo fungovat a nemyslím si to jenom já, ale potvrdili to i další jakoby lidi, nebo co zmíním ještě. A teď prostě proběhla ta schůzka v Salzburku, kde si Macron přizval zástupce český a slovenský a jednal s nima něco vyjednával, že jo? A ta linka toho, která se hodně i o ní psala, byla taková, že on potřebuje podporu pro to, aby omezil tu levnou práci z východu v Evropě, jo, kamion nějaký a tak, a že za výměnu za to,
nás může podpořit, nebo nás Čechy, Slováky už asi tolik ne, protože ty už změnili retoriku, s uprchlíkama. Jo? Že jakoby se zrušili ty kvóty. A to pak potvrdili na té tiskové konferenci, že opravdu jakoby je připravený jakoby v tomhle nás podpořit. Ale samozřejmě, že pak chce za to tyhle ústupky. Jo? A to bylo prostě... A to mi, takhle to prostě reálně přece funguje, že jo? A nebo víme to, nebo my asi trošku bystřejší víme, že ta politika takhle funguje, že není, že to je takhle prostě něco za něco, že to je prostě vyjednávání, jak obchodní, tak prostě politický, no. Bylo dobrý, událost těch komentářích, tam se to řešilo, byl tam Zechovský, pak za ODSku někdo a Mach, a řešili to tam, a prostě Mach se tam ukázal jako úplně debílek v mých očích teda, protože prostě torpédoval tohleto, že vůbec se to takhle jako vyjednává a že prostě nám nic neslíbili a že Macron nás jenom zneužívá pro svý nějaký účely a tak. Zdechovskej, že jo, od Lidovců, ten dobrý, ten se mi líbí. Tak, ten se mu tam jenom jakoby vysmíval, že prostě vůbec neví, jak to chodí, jak to, jak prostě reálně ta politika funguje, jako, jestli to je dobře nebo špatně, to je těžko říct, že jo. Ale prostě takhle to reálně je a prostě se ty věci takhle jakoby kšeftujou a tak to prostě chodí nějaký vyjednávání. A že on kope za vlastní zájmy, tak to je přece úplně jasný, teď my taky kopeme i v té Evropské unii za naše vlastní zájmy, za naše prostě exportéry, za naše, na, jakoby za naše hranice, protože nechcem ty kvóty. Tak stejně tak on, ten Macron, řeší tu svoji vnitřní situaci a ve Francii chce se ukázat teďka jako dobrý prezident. Tak proto vyjednává s těma Evropanama, aby jakoby ho podpořili. A to je prostě ten pořádný politik, jo. A u nás je někdo takovej? Není prostě, my si tady na tom písečku prostě si tady takhle kopeme. A kdo takhle reálně v těch strukturách jakoby funguje, já nevím, jestli to je to mojí optikou, ale já tam vždycky vidím jenom ty Lidovce, že jo. No tak ne, tak Jourová, že jo. Tak ta tam je od Babiše, tak dobrý. Jo, nebo ten Zechovský a pak i Svoboda, tak. Že prostě... u nás chybějí tyhle ty jakoby politici, co by hráli tu velkou politiku. To, že si nás teďka Macron tam přizval prostě k tomu, tak on využil právě toho, že jsme tady jako zaťatý proti těm uprchlíkům. Takže vlastně tato jakoby pasivní politika nás pak k tomu stolu jakoby přivedla. A mohl to Sobotka konkrétně, nebo prostě to je, on je taky takový jakoby spíš v tomhle tom asi pragmatický, tak mohl nějakým způsobem tímhletím jednat, ale že bychom tohle si vyjednali nějakou svou aktivní politiku, to prostě vůbec, no. Taky byly vtipný komentáře v tom, nebo jsou komentáře, že Macron chce zlikvidovat Vyšegrád, že prostě to takhle bombarduje, že se tam pozval jen Česko a Slovensko, jo, že prostě ten Vyšegrád, že jakoby nás chce tímhle naopak narušit a poškodit, že nejenom, že jde po svých zájmech, ale že nás ještě, že chce zrušit jakoby tenhle náš spolek, který je tak semknutý kolem těch kvót a kolem těch dalších věcí, jo. Ale to taky je prostě takhle úplně není, protože samozřejmě to jednoduché řešení jsou vždycky prostě vadný. Tak tam jde spíš o to, že ten Vyšegrád, ten on vždycky zafungoval jenom, když se to semklo kolem nějaký jiný věci, jako třeba ty kvóty. Jo, ale teďka třeba s těma kvótama Slovensko se trhlo, protože ty chtějí do toho jádra Evropské unie, takže ty už najednou ustoupili. Třeba co se týče té levné práce, taky další velký téma. Proto on jedná s Čechama a Slovákama, protože Česko a Slovensko moc těch jakoby levných dělníků do Evropské unie neposílá. My víc jakoby těch dělníků přijmeme z Rumunska, Bulharska a tak, víc těch pracovních sil, než kolik jakoby vyvezeme. Ale naopak Maďarsko a Polsko, ty zase jako vyváží ty svoje pracovníky o dost víc, jo. Tak s nima on nejednal, protože jakoby ty by mnohem hůř přesvědčil, než prostě nás, jo. Takže začal takhle jakoby postupně. Jo, a ten Vyšegrád stejně jakoby není nějaký úplně super oficiální a rozpadá se sám jakoby sám od sebe a Macron podle mě, nebo nejenom podle mě, tak jakoby tam roli nehraje v tom, no. No a co tímhle celým chci říct? Já se vždycky směju těm debatám o tom, jestli jakoby vystoupit z té Evropské unie a jak to řešit. To je zase takový to jednoduché řešení a Evropská unie je prostě špatně a nazdar, jo. A já samozřejmě třeba přijímám to, že ty dotace evropský, že to je prostě, že jsou blbý, jo. Jako kdyby se úplně celý měli zrušit, kdyby to mělo tohle přestat fungovat ten systém, tak jakoby to možná bude lepší než ten systém, co je teď. To velký přerozdělování, kde se prostě to tuneluje a vznikají zbyteční projekty a tak. Jo, a další věci prostě na té Evropské unii jsou špatný. Ale podle mě má smysl prostě dělat tuhle tu politiku v rámci té Evropy, v rámci toho jádra klidně. A tam se to snažit reálně změnit a nejenom furt jakoby hlásit, že prostě se na to radši vyserem a půjdem, i kdybychom o třetinu měli schudnout. Jako. To stejně, to by bylo nadlouho, já nevím, no, prostě
to jsou takový chiméry a prostě místo toho, aby radši ty tady a teď se ty problémy řešily. Ale my se řešej, jel Sobotka prostě na to jednání s tím Macronem. Nebo jsme zažádali o pozici pozorovatele v rámci té euroskupiny, že jo? Nejsme členové, nemáme euro a asi dlouho ho mít nebudeme. Ale požádali jsme o status toho, že bychom tam byli jako pozorovatele. Což tenhle status pozorovatele funguje u jiných agent, tady u týhle to nikdo zatím neudělal, ale jakoby normálně by to šlo a takhle vlastně ty diplomati naši vyřešili takový ten problém v tom, že my jsme hodně protievropský a proti euru, ale zároveň chcem u toho nějak trošku bejt, takže že bychom byli pozorovatele, který nemá žádný hlasovací právo, ale prostě aspoň tam můžou sedět, jo. Jinak kdyby jsme takhle nebyli, tak se musíme spolehnout na Slovensko, který tam samozřejmě bude, protože mají euro a ty by nám museli dodávat asi nějaký info a lobovat za nás. Jo, takže ona ta reálná politika na pozadí jakoby funguje. To je něco podobného, jako my třeba odmítáme uprchlíky, ale přitom vláda, ministerstvo vnitra přímo Chovanec, vypsali prostě projekt, aby na integraci prostě uprchlíků a na nějaký vybudování jako zázemí pro ně. To jsem zřešil s kým jsem motem. Jo, takže na jednu stranu my jsme strašně protiuprchlícký, včetně Chovance. A na druhou stranu jeho vlastní ministerstvo vnitra už vypisuje projekty do budoucna, protože ví, že stejně ty nějaký uprchlíky nakonec asi přijmeme. Jo, že tohle je jakoby naše nějaká jako pouza, taková pstruhovská. A přitom jako v reálu na pozadí ta politika normálně funguje. A to je to, co mě prostě taky prostě sere, jak jakoby ten mediální balast a to, co se kolem toho řeší, a včetně toho Babiše a těch jeho afér, a teď i včetně tady zase Evropské unie a těchhle těch, jakoby ten, ty keci kolem toho a ten populismus, demagogie ze všech stran prostě, i z těch proevropských i protievropských, tak to je jedna věc, ale na pozadí běží ta skutečná politika, kde oni i docela jakoby fungujou a právě si myslím, že dobrý jsou ty, který opravdu jsou schopní v tomhletom fungovat a nejenom prostě blbě kecat, jo, proto se vysmíváme, já nevím, Okamurovi, který by podle mě nikdy takhle jednat prostě nedokázal, který teď má jenom plnou hubu keců. I ten Mach se ukázal v té diskuzi, jako prostě trotl, nebo troll spíš, který jakoby to záměrně bombarduje a přitom jakoby možná ví, o co jde, anebo, ale prostě zase jenom takhle ksichtí, jo, nebo to samý ty ODSáci, jo, který prostě taky jsou víc takový dobře, no, abych nebyl úplně dráždivý, že to jsou demagogové a populisti, ale taky spíš jakoby jdou do toho mediálního prostoru a byli by schopní té politiky na pozadí, já si myslím, že jo, jo, ta ODSka je v pohodě taky v tomhle tom. Jo, že tam, když by pak došlo na věc, tak ty reálně by si to dokázali ty lidi odpracovat. I ten blbej prostě Klaus, který ho pak nemám rád, Klaus mladší, tak když by byl prostě ten ministr školství, tak jako by to aspoň taky reálně se nějak hejbalo, jo. To už radši, jak se říká, jsou lepší blbý zákony než žádný zákony, jo. Když je nějaký ten stav, kdy prostě se chystá nějaká legislativa, já to znám v tom mým oboru, kterým dělám, jako v životním prostředí a odpadech, kde prostě se dlouho chystá nějaká legislativa a furt se neví pořádně, jaký bude mít přesně kontury, jak budou vyhlášky. A ty podnikatelé v té sféře jsou pak z toho úplně v depresi, protože nevědí, co se bude dít. A kdykoliv, když vznikl nějaký i blbej prostě zákon a vyhláška byla prostě blbá nějakým způsobem, tak nakonec se v tom lidi naučili chodit a byli za to mnohem radši. I když měli s tím nějaký zbytečný papírování a bylo to prostě na hlavu, tak to je furt lepší stav, než když není. Když fakt ta reálně politika funguje a nejsou ty keci kolem toho. No. Tak co, měl to nějakou hloupatu, už jsem zase před 20 minut, dobrý, chtěl jsem to mít kratší, no ale tak co, jste zvyklí. Tohle je zase to takovýto pondělní video, než se pořádně rozmluvím. I jsem byl docela utahný, tak jsem si dal kafe, ještě nějaký bonbon a i jsem si kvůli vám koupil energy drink, abych se trošku na to naspeedoval, takže to snad trošku pomohlo. No a teďka už půjdu domů, protože už budou zase děti vstávat a zase dotáhnu nějaký to dneska volno, no. A uvidíme, co bude zítra. Tak jo, díky za koukání. Nezlobte se na mě za ty názory na pstruha a tak, já už to teďka nechám zase chvíli. Jo, už jsem to zase přepísk už i na jiných místech, takže už se zase trošku vyklidním a radši si pojedu ten svůj content. Jsem moc rád za ty lidi, co tady teď přibyli, za ty, co tady zůstanou a nějakým způsobem to ocenějí. A uvidíme, jak se to zase dál někdy posune a jestli se někdy budu chytat nějakých trendových témat, tak zase spíš nějakých trošku jiných, asi jiných youtuberů třeba, než prostě těchto křiklovnů, no. Teď jsem třeba trošku koukal na toho na Nameta, ten taky teď chytává dobrý hate, protože se tak kamarádí s lidma, který předtím hejtoval a tak. Ale to už zase kecám blbosti. Takže jo. Pokud se vám to líbilo, hoďte lajčík, pokud je to první video, který ode mě vidíte, tak se podívejte na další, anebo rovnou ten odběr dejte, ani se nemusíte koukat na další videa.
neřešte to, že mám občas nějaký ty youtuberský a tak, protože těch za stolik není, teď jich pár bylo, ale většinou tak není. A určitě se brzo dostanu k těm tématům, který jsem teďka trošku nějak opomíjel, jako by tu rodinu a tyhle ty věci, abych potěšil i ty fanoušky, který tehdy přišli kvůli tomu a teďka možná trošku strádají. Pokud byste vyloženě o něco měli zájem, tak určitě napište do komentáře a tím spíš se tomu pak budu věnovat. Tak jo, takže to už je opravdu všechno, mějte se a uvidíme se zítra. Čau.